uděláme to tak, že půjdeme kříž, ministranti, kněz, potom všichni ostatní a nakonec by šla dechová hudba. A co se týká té pouti toho průvodu, asi nepůjdeme po prostředku silnice, ale budeme se držet někde u kraje, potom tam přejdeme po chodníku vlastně až k jednotě a pak až půjdeme tou cestou od křižovatky Vinohradská. Vinohradská. Přesně tak. Co se týká té cesty, tak vždycky s dechovou hudbou zaspíváme nějakou píseň a poté bych vedl modlitbu. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Thank you.
v nebi, tak i na zemi. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, se kterým si svatou Alžbětu navštívila. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Sláva Otci, Synu i Duchu Svatému. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás z pekelného. Přivej do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. S Božím Synem a ty. Chvála Kristu. Chtěl bych vás všechny přivítat na tomto místě u kaple svaté rodiny. Možná nás nešlo tolik jako před 50 lety, ale není účel vzpomínat na zašlou slávu, ale je důležité právě teď a právě dnes Bohu děkovat a Boha prosit. Právě proto jsme tady. A možná jste tu někteří, kteří jste tu i před těmi 50 roky fyzicky byli, jako děti. Nebo jako prostě mladší. A chtěl bych dříve, než přistoupíme k modlitbě, tak dát slovo Broňce Jakoubkové, která nám přečte něco z těch pramenů, které hovoří právě o naší historii. V neděli 7. července roku 1901 pak byla v odpoledních hodinách posvěcena pátrem Ladislavem Jančou, farářem ve Staré Vsi, za asistence místního kněze pátra Františka Chudáčka. Kaple byla posvěcena ke cti svaté rodiny a o křesťanské rodině proto bylo také kázání, které si zde farníci roku 1901 vyslechli. Kapli tu postavili svým nákladem zbožní manželé Antonín a Anna Mošťkovi. Poněvadž neměla kaple pevné základy, bylo ji nutno přestavět. Přestavba byla roku 1968 povolena, a to nejen kvůli uvolněnějším politickým poměrům, ale také díky faktu, že měla sloužit jako vojenský bod. K znovu vysvěcení kaple došlo roku 1969 při příležitosti udělování svátosti Biřmování. Ta byla ve Vlčnově udělována po 23 letech a přijalo ji ve dvou dnech 1142 Biřmovanců. Českobudějovický biskup Monsignor Josef Hlouch přijal do Vlčnova v sobotu ráno. Byly nádherné podzimní dny, věřící i Biřmovanci většinou v krojích se dostavili k uvítání pana biskupa k horní bráně. Ta byla krásně zdobená i s celým prostranstvím kolem kostela, které bylo zdobeno papežskými vlajkami. Při Biřmování byl kostel s Biřmovanci a kmotry tak přeplněn,
že z bezpečnostních důvodů musel být i ostatním uzavřen. V neděli ve 3 hodiny odpoledne pak posvětil biskup nově přebudovanou kapli svaté rodiny. Průvod ke svěcení vyšel s korouhvičkami a 2 vlčnovskými kapelami od kostela ve 2 hodiny. Zúčastnilo se ho na 1500 občanů a dětí, 5 cizích kněží, zpěváci i s varhaníkem. O 16:30 slavnost skončila odchodem průvodu za doprovodu hudeb a zpěvu. Po celé 2 dny slavností usadila se při silnici u kostela spousta krámků, kde se prodávaly upomínkové předměty. Do Vlčnova přišlo na slavnosti mnoho známých rodáků, příbuzných i cizích návštěvníků, všude bylo plno lidí. 8.8.1999 byla vnitřní část kaple vypálena. Mříž na dveřích byla vypáčena a pod oltářem rozdělán oheň. Schořely plachty i podstavce, sakrální věci byly rozházeny v okolí kaple. Socha Panny Marie byla poté 2x zrestaurována. Nelze opomenout také kříž, který byl vždy součástí kaple. Původně zde stával dřevěný misijní kříž, který sem byl pro svůj havarijní stav přemístěn z kostela. Poté, co kříž již nebylo možno zrenovovat, byl spálen a nahrazen. Kříž, který můžeme před kaplí vídat nyní, byl původně umístěn roku 1883 na dolním konci podbočky, na místě, kde byl vínem uspaný četník ze stanice Uherského Brodu svou vlastní šavlí na kusy rozsekán. Nyní přistupme k tomu, co je důležitější než vzpomínání, tedy k modlitbě. Začněme ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Chodíváme sem děkovat a prosit za úrodu, ale dnes to naše děkování může být trošku jiné. Můžeme děkovat za dar svobody, za možnosti a příležitosti, které pro své rodiny a děti máme. Zároveň však chceme vyprošovat celé naší farnosti, abychom nic z toho, čeho se nám dostává, nepromarnili, abychom dávali Bohu to správné místo. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Ježíšovi rodiče putovávali každý rok do Jeruzaléma na velikonoční svátky. Když mu bylo 12 let, vydali se tam na svátky jako obvykle. A když ukončili sváteční dny a vraceli se domů, zůstal chlapec Ježíš v Jeruzalémě a jeho rodiče to nespozorovali. V domnění, že je ve skupině poutníků, ušli den cesty. Teprve potom ho hledali mezi příbuznými a známými. Když ho nenašli, vrátili se do Jeruzaléma a hledali ho. Po 3 dnech ho našli v chrámě, jak sedí uprostřed učitelů, poslouchá je a dává jim otázky. Všichni, kdo ho slyšeli, žasli nad jeho chápavostí a nad jeho odpověďmi. Když ho rodiče uviděli, celý se zarazili a jeho matka mu řekla: dítě, proč jsi nám to udělal? Hle, tvůj otec i já jsme tě z bolestí hledali. Odpověděl jim: proč jste mě hledali? Nevěděli jste, že já musím být v tom, co je mého otce. Ale oni nepochopili, co jim tím chtěl říci. Potom se s nimi vydal na zpáteční cestu, šel do Nazareta a poslouchal je. Jeho matka to všechno uchovávala ve svém srdci. Ježíš pak prospíval moudrostí, věkem a oblibou u Boha i u lidí. Slyšeli jsme
slovo Boží. Drazí bratři a sestry, jak už jsme vzpomněli dopoledne v kostele, tak je dnes druhá neděle mimořádného misijního měsíce a to dnešní evangelium nám ukazuje důležitost vděčnosti. Nyní, když se díváme na svatou rodinu, která díky této kapli jakoby symbolicky bděla nad naší obcí, nad našimi rodinami, chceme také přijmout její soužití jako vzor a jako povzbuzení. Panna Maria a svatý Josef nám ukazují nejen správnou víru, jak jsme si to připomínali už minulou neděli, jak slyšíme v tom úryvku evangelia, co jsme teď četli, ale ukazují nám také kvalitu vztahu. Vztahu, které rostou na základě vděčnosti. Vztahu, které umožňují, aby byl Ježíš uprostřed nás. A tak nepřijmejme tu skutečnost, ten stav naší kultury, kdy říkáme, že nevděk vládne světem. Ale važme si každé drobnosti od svých blízkých. Snažme se vidět to, co nám přijde samozřejmé a tudíž neviditelné. Nebuďme dlužníky dobra. Děkujme lidem i Bohu. Protože kdo se naučí vděčnosti, stává se šťastným a tedy inspirujícím pro svět. Ten, kdo je vděčný, stává se i milým a radostným misionářem. A to je úkol, který zde u svaté rodiny chceme znovu přijmout a znovu uvádět do života v našich životech, potom tam dole. Nyní společně prosme. Bratři a sestry, oživování vírou vznášíme jako rodina Božích dětí své prosby k Otci, aby se naše rodiny díky Boží milosti stávaly skutečnými domácími církvemi, kde se Boží láska žije a také se o ní svědčí. Budeme odpovídat: Pane, požehnej a posvěť naše rodiny. Modleme se za papeže Františka. Pán ho povolal, aby předsedal společenství církve. Kéž mu pomáhá při jeho službě pro dobro a jednotu celého Božího lidu. Pane, požehnej a posvěť naše rodiny. Modleme se za ty, kdo mají zodpovědnost a moc. Kéž se nechají Duchem Svatým inspirovat k projektům, které uznávají hodnotu rodiny jako základní buňky společnosti. Prosím, Pane, požehnej a posvěť naše rodiny. Modleme se za naše rodiny. Kéž Pán, který spečetil manželské společenství svou přítomností, učiní z našich rodin společenství modlitby a lásky podle obrazu svaté nazarecké rodiny. Pane, požehnej a posvěť naše rodiny. Modleme se za manžele prožívající těžkosti. Kéž je Pán bohatý na milosrdenství, doprovází na jejich cestě odpuštěním a smířením. Pane, požehnej a posvěť naše rodiny. Modleme se za prarodiče. Kéž je Pán učiní moudrými spolupracovníky rodičů při předávání víry a výchově dětí. Pane, požehnej a posvěť naše rodiny. Modleme se za děti. Kéž je Pán života uchrání před nástrahami světa
a veškerým špatným příkladem dospělých. Pane, požehnej a posvěť naše rodiny. Modleme se za mládež, kéž v jejich srdcích roste ideál křesťanské rodiny. Kéž je Pán vede k zodpovědným a velkorysým rozhodnutím. Pane, požehnej a posvěť naše Mé Otci, Synu i Duchu Svatému. Pane, vyslyš mou modlitbu. Nyní si vyprosíme požehnání nejenom na cestu domů, ale i do všech dalších okolností, které čekají naše rodiny. Pán s vámi, skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh, Pán nebe i země, nás dnes hromáždil k výroční slavnosti posvěcení této kaple. Ať vás naplní hojností svých darů a ať vám žehná. Amen. Ať ve svém Synu všechno rozptýlené zhromáždí v jedno a ať si z vás učiní svůj chrám obydlí svého svatého Ducha. Amen. Ať vás očistí a sám ve vás přebývá, ať vás uvede do společnosti všech svatých a dá vám nebeské dědictví. Amen. Požehnej vás, všemohoucí Bůh, Otec i Syn, i Duch Svatý. Amen. Dobrořečme Pánu. A neodcházejte, ale ještě zůstaňte. Máš tam bodičku?
jest. Nedělají si chleba. Nemáte rádi chleba ze sádla? Ne. Ne? Oni nemají rádi nic. To tak v určitém věku bývá. To není pravda, mě chutná i hra. No berte, berte, to není na divání. Sádlo je domácí klobása, je od Počkupky a sýr je od Čobání. Děkuji.